Dneska máme prodlouženou směnu. Šéf nám řekl, jestli bychom neudělali rozhovor ještě s Jelenama, jak jsme si řekli, když už chtějí zatroubit, proč bychom se s nima neudělali rozhovor. S náma právě v tuto chvíli lídr kapely Indra Polák. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Jak se máš, Indro? Já se mám super. Všechno klape, jak se mají ostatní členové kapely, poprosím o hromadný pozdrav, nějaké to ahoj 3, 2, 1. Ahoj! Páni, já jsem říkal, že vás bude 7, ale já vás vidím snad 14, ne? A možná vidím dvojitě, omlouvám se. Jindro, mám tady krátký ranní rozstřel, než dáte první písničku naživo. Kdy vstáváš? Já ať vstávám, kdy vstávám, tak se probouzím na oběd. Používáš mýdlo s jelenem? Používám mýdlo s jelenem. Kolik máte písniček? Písniček máme celý koncert. Jaký máš program na víkend? Program na víkend mám zkoušení. Kolik řečí znáš? Tolikrát jsem člověkem. Máš děvče? Jelenem. Jelenem. Máš děvče manželku, předpokládám? Mám manželku a malé 5leté děvče. Nejlepší koncertní zážitek? Všechny. Víte jako jeleni, jak se jmenuje samice od Daňka? Paní Daňková. Je to Daniela. Jste připraveni nám zahrát? Jaká to bude písnička, parto? Začneme Magdalenou. A je to vaše. 3, 2, 1, jeleni živě na Impulzu. Zapal ten oheň ve mně, čeho se bojíš, zápalkou škrtni jemně. Zapal ten oheň ve mně, čeho se bojíš, zimou se celá třeseš, proč venku stojíš, pojď dál. Prosím tě, nenech se, prosit se dál, nenech se. Přichází ráno, tobě se lesknou oči. Sedíme na pavlači, přichází ráno a mně se hlava točí. Pojď dál, prosím tě, nenech se, prosit se dál, nenech se. Hodiny se zastaví a v 9:30 pochylí Magdaleno. Tvoje vlasy leží pod mou postelí a i když jsme to nechtěli, oblíkáš se, proč pak asi? Hodiny se zastaví a v 9:30 pondělí se sám. Stojíme na rozcestí a zvony zvoní daleko od bolesti. Stojíme na rozcestí a zvony zvoní, možná nás čeká štěstí. Pojď dál, prosím tě, nenech se, prosit se dál, nenech se. Hodiny se zastaví a v 9:30 pondělí Magdaleno. Tvoje vlasy leží pod mou postelí a i když jsme to nechtěli, oblíkáš se, proč pak asi? Hodiny se zastaví a v 9:30 pondělí jsem sám. Hodiny se zastaví a v 9:30 pondělí Magdaleno. Tvoje vlasy leží pod mou postelí a i když jsme to nechtěli, oblíkáš se, proč pak asi? Hodiny se zastaví a v 9:30 pondělí jsem sám. Nenech se.
nostalgická trumpeta na závěr, to nemělo chybu. Pro trumpetistu 100 bodů, musel jsem si z vás sednout na zadek a myslím, že každého strhnete na svých koncertech. Kapela Jelen živě na Impulzu, jak se jmenovala písnička ještě jednou? Písnička se jmenovala Magdalena. Moc se nám líbila, musím prozradit posluchačům, že dneska ještě uslyší dvě skladby od vás naživo, že s náma ve studiu jsou lídrové kapely Jindra Polák a Ondra Málek. Všechno v pořádku, říkám to dobře. Ano, výborně. Kluci, jak se vám žije, jak se máte, jak jdou koncertní turné a tvorba nových písniček? No, máme se super. Paráda. Máme za sebou náročný koncertní léto, turné, uvidíme, jak se bude dařit, doufám, že dobře. A začínáme vlastně příští týden, tak už se hrozně těšíme, přípravy jsou v plném proudu. No, já jsem právě koukala na vaše stránky, to je backstage turné, jmenuje se to tak. Je to tak, no a už je to vyprodané, ne? Myslím si, že Praha vyprodaná. No, máme z toho hroznou radost, už půlka toho turné je vyprodaná. No. Jo, no já jsem si říkala, že to musí být jako super. Je to paráda. Jo, a nakoplo vás to k novému CDčku? No, hrozně moc nás to nakoplo. CDčko připravujeme, doufáme, že už pár písniček připravíme teď na turné. Jo, a kdy bude teda CDčko, kdy se můžeme těšit? No, podle toho, jak to budeme stíhat příští rok, chtěli jsme na jaře, uvidíme, jestli se to povede, případně na podzim, ale během příštího roku určitě vyjde, s tím, že letos prověříme písničky vlastně na nový CDčko poprvé na tomhle turné, který připravujeme, takže se moc těšíme. A ono musí být těžký sejít se na zkoušky, ne? Vás je kolik, jako Jelenu? Nás je 7 plus na nás to je Káťa Tichá. No, a jak vlastně prosazujou nápady nový, jako nová hudba, nový písničky, jak to jde, hádáte se, nebo vždycky se jeden přihlásí, nebo hlasitější vyhrává? Já myslím, že jsme se značně nehádali nikdy. Asi ne, on k tomu ani nebyl čas, protože my jsme celý léto vlastně koncertovali a když jsme řešili nové věci, tak to bylo na soustředění, které jsme si vytyčili prostě víkend nebo další víkend a tam jsme řešili právě tyhle ty věci a myslím, že atmosféra na tom soustředění je taková tvůrčí, takže potřeba se hádat. Je to super, vlastně jsme to léto hrozně sehráli, takže teď, když se sejdeme dohromady, tak konečně tvoříme jako kapela, je to úplně perfektní. A jenom ještě v rychlosti ke Kateřině, vy spolu zpíváte už dlouho, jak jste se vlastně dali dohromady? My jsme se potkali ve studiu Martina Ledviny, kde vlastně Káťa točila svoji písničku Tančíme spolu a hledala pro ní takový akustický zvuk, podobný jako děláme my, a potkali jsme se tam a říkali jsme si, že bychom to mohli zkusit dohromady. A vychází to. Mm-hmm. Je to super, to jsme rádi. Od té doby s náma Káťa. Dneska snídáme s Jelenama, protože za náma přišli posnídat a taky nám zahrát písničky živě. Jelen je česká akustická kapela, míchají různé styly jako kluci country, pomozte mi country folk, bluegrass, blues. Asi šanzon, rock. Pop, prostě. Pop, cymbálovku. Máme i valchu. Ano, to je písnička, co bylo dál, je nominovaná jako nejlepší skladba posluchačů rádia Impuls do ankety Český Slavík. Pokud byste měli dotaz, napsat ho můžete na 774-39-38. Za chvilku máme dopravní servis. Kluci, řídíte rádi? Kdo řídí mimochodem, když jdete Jelen busem někam na vystoupení? Máme našeho řidiče technika Ondru Kionku, ale jinak třeba já osobně řídím taky moc rád. A rychlá auta, nebo ti stačí? Taková pohodička spíš, jakoby střední proud. A Jindra? Já nejsem úplně nadšený řidič. Jezdím v pohodě, když ho potřebí, ale když nemusím, tak si radši sednu na vlak anebo do dodávky a nechám Ondru, ať to odřídí. Chlapi, co vy a cestování? Začneme u Jindry. No tak cestování máme za sebou teďkom přes léto, hlavně po České republice jsme projeli úplně všechny kouty a jinak nám poslední dobou na nic moc nezbyl čas, myslím. Ondro? To samý co Jindra, s tím, že já ani nemám jakoby cestování, nebo neměl jsem na něj čas nikdy, takže jsem nikdy moc necestoval, jsem takový domácí mazlíček spíš. Kluci, u seriálu sjíždíš třeba seriály, když máš volno? Když mám volno, tak občas se kouknu na nějaký zahraniční seriály, ale že bych koukal na televizi, to asi ne. Nejsi televizní, ty už jsem se lekl, že jsi takový ten domácí mazlíček před televizí. To je trend někdy. Jak jste se vlastně prosadili? Spoustu lidí zajímá, třeba nám píšou textové zprávy a dotazy. Existuje spousta kapel podobných jako vy, talentovaných muzikantů, kterých je 5-6, ale přesto se jim nepovede dostat se na výsluní a třeba do hlavního vysílání Rádia Impuls. Já nevím, jestli se vložně dá říct prosadili, ale tak měli jsme rozhodně obrovský štěstí, no. Nevím, to je asi to hlavní. Popovídej o tom štěstí. Štěstí, no tak my jsme potkali vlastně ty správné lidi. Potkali jsme správný lidi, ta kapela si hrozně sedla, funguje tam chemie na pódiu i prostě při tom psaní písniček, tak myslím, že to je hlavní, no. A je tam nějaká energie, která lidem dělá dobře, baví je chodit na naše koncerty. A my jsme vlastně pořád jakoby v úžasu, co se kolem nás děje. Když to tak vezmu, tak ta kapela vznikala tak, že členové si přidávali při nahrávání prvního CDčka a tím to vlastně dopadlo do téhletý sestavy a pořád
jenom zíráme, že lidi chodí. Takže titulek Jelen dvojtečka vznikli jsme přirozenou cestou. No, my se vždycky sněm, že jsem spíš takový hudební hnutí, že my jsme byli tři a pak jsme vzali jako kytaristu, začali jsme nahrávat desku a vždycky někdo přišel a říká, prostě, že jako nahraje host nějaký nástroj, který jsme potřebovali a říká, hele, já bych si s váma zahrál někdy naživo. No a už s náma zůstal. A takhle vlastně takže kdyby šla kolem Lenka a řekla, hele kluci, já s vámi budu hrát, tak bum, mohla být. No vidíme, že budeme ve studiu, tak doráž. Jo, tak na harfu já bych ráda. Harfa, jo, můžu? Tak jo. To se dobře převáží. Jestli máš kamion, tak rádi. Už jsme říkali, že jste velká parta a dá se domluvit takhle ve velké partě. Ondra říkal, že mezi váma funguje chemie, to znamená, že se domluvíte. No jasně. Jo, tak zatím jsme neřešili nic tak zásadního, aby jsme se nedomluvili asi, ale jo, jako v pohodě se domluvíme. Už jsme tady zmínili, jestli máte svůj jelenbus, kterým jezdíte na koncerty. Máme dodávku, ve který jezdíme. No. Je to něco staršího, něco hipsterského? Starý. Tak akorát nám to stačí, hlavně po 4 dnech nebo 5 dnech, kdy v ní vlastně žijeme, tak vypadá jako obyvá každýho z nás. Nebo co ono? Řekněte nám ještě, než si zase zahrajeme naživo jednu vaši písničku, co vás nakopne před koncertem? Je to pivo, rum, cigareta, voda, neperlivá? Voda neperlivá a přítomnost nějakých lidí pod pódiem vždycky na popel. Lidi jsou nejvíc. Dneska snídáme s kapelou Jelen a kluci a holka právě v tuto chvíli zpívají co bylo dál živě na Impulzu. Říkám, jestli ještě znáš mý jméno a jak často na mě myslíš, když jdeš spát. Na zítřek v televizi hlásí zataženo a v mý hlavě už tak bude na pořád. Život jde dál, lásku musíme si zvykat a není dobrý na té cestě zůstat sám. Pro jeden smutek nemá cenu stokrát slikat, když má svět otevřenou náruč do kuřán. A co by ho dál jenom vítr, o nebi se mraky honily. A co by ho dál jenom vítr, v uších mi pořád zněly tvoje něžný věty a do vlasů ti se dal bílej sníh. Co bohy černý, jak díra mezi světy, se na mě snášel a studil na dlaní. Venku krize, z rádia zpíval Kohem, lásko, jsem tvůj muž. Ty jsi vešla dovnitř, jak zmotnění mý vize, jako když do srdce mi někdo vraz nůž. A co by ho dál jenom vítr, po nebi se mraky. Yeah.
potlesk pro jeleny. Jelen živě na impulzu a jejich, co bylo dál. Jaké to je, když třeba na těch koncertech tu písničku už hrajete, třeba poste, jaké máte pocity? No, je to pořád stejně skvělý. Pořád stejně vás to baví. Je to úplně úžasný, je to navíc úžasný v tom, že lidi, jak už teďkon ty písničky znají a zpívají je s náma, tak to je prostě úplně nejúžasnější pocit pro muzikanta. Kluci, já jsem se vás ptal, jestli máte taky nějaká zaměstnání k té muzice, protože jsem si myslel, že už se živíte jenom muzikou, už jste prostě velká, slavná, známá kapela, ale Jindra mě překvapil a řekl, ano, já jsem grafik, co dělá Ondra? Já pracuji ve státní správě, jinak Martin Kasel, který tady není, podniká, kluci, co hrajou s náma, tak studujou, Tomáš chodí do školy, momentálně teda marodí, ale to bych možná a ta krásná slečna. Úplně. A co dělá Kateřina? A Kateřina, krásná slečna, ženský hlas z písničky, co bylo dál? Já Katko, studuju ještě. Co studuješ? Můžu ti tykat? No jasně. A jak se ti zpívá s klukama? Super. Se spoustou jelenama, jelenů. Je to paráda. Máš strašně hezký hlas a výrazný projev. Děkuju. Nepřemýšlíš o solové kariéře? No já taky jakoby zpívám i sama. Teďka mi vyšlo zrovna EPčko nový, takže a paráda. Co zpíváš a co děláš na muziku? Soul, rap, pop, funk? No jasně, hip-hop hlavně. Hip-hop? Takže ne. Jsi písničkářka. No, jsem písničkářka. Odhadl jsem tě správně. Myslíte, že budete slavní jako olympici jednou? Uvidíme, já nevím, jako pro nás důležitý je to, co je teďkon, prostě to, ten úspěch pro nás je, že vůbec jako lidi chodí, že se nám povedlo vyprodat půlku turné, dostali jsme zlatou desku, to je úžasný, jako co bude dál. Teď ještě toho Slavíka těšíme. Samozřejmě, takže všechno fajn, všechno vychází a to je dobře. Pozvali jsme si skupinu Jelen, aby nám živě přišli zaspívat písničky. Dvě už zazněly, ta třetí, poslední rozlučková parto, zeptáme se lídra Jindry. Poslední bude Světlo ve tmě, speciálně na přání pro Lenku. Jste připraveni? Jdeme na to. Zbuď mě, až si všichni budou myslet, že jsem chcí. Utečeme spolu někam, kde nám bude líp. Utečeme spolu někam, kde nás nechají žít, jak budem chtít. Tak už přestaň večerit, já jenom tvrdě spal. Přece bych tě tady samotnou nenechal. Přece bych tě tady nenechal samotnou toulat se mou. Chci bejt světlo ve tmě, baby. Ruku a ve tmě, když se den večer nechlání. Pak zas já vemu tebe, noc na zemí se kloky odhání. Neříkej mi jménem, ať nás nikdo nepozná. Já jsem prostě já a ty jsi moje princezna. Já jsem prostě já a ty jsi moje princezna. Přelíbezná. Seříznem si bříška prstů kvůli otiskům. Na pobřeží ve Franci koupíme si dům. Na pobřeží ve Franci koupíme si hrad a půjdeme spát. Chci bejt tvý světlo ve tmě, dej mi ruku a ve tmě, když se den večer ve plánu. Pak zas já vemu tebe, noc na zemí se kloky odhání. Přestaň brečet, byť já jenom tvrdě spal. Přece bych tě tady samotnou nenechal. Přece bych tě tady nenechal samotnou toulat se tmou. Chci bejt tvý světlo ve tmě, dej mi ruku a ve tmě, když se den večer nechlám. Pak zas já vemu tebe, noc na zemí se kloky odhání.
jste báječní, začnu chodit na vaše koncerty, dobře. Přesvědčili jste mě dneska. Skupina Jelen živě na Impulzu, díky za zpestření našeho pátečního rána. Díky, že jste přišli. Děkuju celé kapele, jmenovitě. Než bych to odvykládal, tak už by byly reklamy. Mějte se moc hezky. Moc děkujeme za pozvání. Děkujeme. Děkuji taky naši posluchači, jenom úplně v rychlosti z SMS brány. Zdravím kluky Jelení a krásnou holku Laní, moc se těším, až se uvidíme. Super výkon, je slyšet, že zpíváte s radostí, parádní, naživu jste ještě lepší. Velký dík za Jeleny a za Kateřinu, takže asi tak to jak vypadá vidíte, na naši SMS brány. Pozitivně vás přijali posluchači Rádia Impuls. Děkujeme hrozně moc, děkujeme za pozvání a budeme se těšit, že se uvidíme na naší šňůře, na našem turné. Já jenom doplním jednu důležitou věc, písnička Co bylo dál je nominována jako nejoblíbenější skladba posluchačů Rádia Impuls do ankety Český Slavík, takže pro ní ještě nezapomeňte hlasovat, to je ona. Jeleni, mějte se hezky, ahoj!